Ahojky lidi, ano, ano, jsem to já, Gina Salil, hraje neboli Maruška, vítejte u mého let's playe, u čtvrté části na hru Sims 4, život na venkově. Já už nebudu pekotat a mekotat a půjdeme hrát. Babička odplevelila kytky a půjde udělat cíku, super, a potom si bude dát něco na papu, čup, pojď udělat cíku, koukejte, jak babička jde, prostě to je naprosto boží. Tak, jdi udělat cíku, co dělá Natálka. Natálka už domalovala nějaký meloun a jablíčka, takže prodáš to sběrat, ne, musím zase se naučit to překlikávat, prodat sběrateli, šup, co potřebuješ, potřebuješ taky na záchod, babička právě dělá cíku, takže počkáš. Šup, spláchni to, babí, dobře, tak a jdi si vzít zbytky a Natálka půjde použít záchod a dá si také nějaké zbytky. Natálka se sekla v lednici, dobře, už se odsekla, tak vzít zbytky, super, babí, co jsi si vzala, zase fazolky, zase nám budeš prdět. Super, tak babí papej a jo, dobrý, Natálka půjde taky papat a babí by nám mohla něco dobrýho uvařit, hamburgerový dort, ne, takže my si uděláme třeba něco, co jsme neměli, tak počkat, uděláme tohleto vrčícký puding pro celou rodinu. Že ano, tak, super, babička, papka a Natálka si jde také pro jídlo, tak, zvířátka mají jídlo, jo, mají, super, a Pajda nám tu spinka a Mikeš jde ven, super, tak, babička nám jde uvařit. Babi, co bude dneska dobrého? Natálie, dneska budu k obědu neboli k jídlu dělat nějaký puding. Je to prý nějaká místní novinka. Tak to se těším. Super. Tak, Natálka si nám tady umývá talíř, babička vaří a Natálko, ty bys mohla kouknout, co potřebujou naše zvířata, pozbíráš vajíčka, rozházíš krmivo, co můžeš ještě, a vyčistíš kurník, dobře, a pak by si mohla tady debatovat s naší slepičkou, socializovat se, tak, super, a hrát si s kuřetem, tak, zbírej nám tu vajíčka, rozsypej krmivo, super, potom půjdeš malovat, a kdy jdeš vlastně do práce, kdy jdeš, nevím, kdy jdeš, nevím, tak, odnes nám to, co dělá babí, babí už dovařila. A kam si to jídlo dala, babí? Asi si ho uklidila. Naše zvířátka si tu hrajou, což je fajn. Babí, pojď ještě něco dobrého uvařit, ať máme vařit velkolepé jídlo, vařit. Pojď ještě nám uděláš co? Zeleninové knedlíky, to ne. Zahradní salát taky ne, mléčný chleba, ovocný salát, zkus udělat ten mléčný chléb, uvidíme, jak to bude vypadat, babí, uvidíme, a
potom, co potřebuješ, ještě potom se půjdeš trošku prospat a pak vyrazíš na ty pochůzky, tak to bych chtěla dneska splnit, tak upeč to a jdi si zdřímnout. Natálko, ty tady si povídáš s tím kohoutem a Pajda jde za náma, což je fajn, tak ještě by si mohla předvést taneční triky a ventilovat lidské problémy dobře a ještě by si mohla nadšeně hladit zvíře. Ne, ale babička, ale Natálka, no, vidíte to, já vždycky socializovat se, hrát si, super. Tak, ještě tohle, tak, Pajda se tady válí, Pajda se tu válí, budeš špinavej, ty by si teda mohla, Natálko, péče o zvířata, péče zvednout, mohla bys ho jít vykoupat, prosím tě, protože koukněte na to, jak je špinavej. Lama Soňa nám spí, když tak mi do komentářů pište jméno pro ty naše kuřata a pro našeho kohouta, já si potom vyberu a pojmenuju je, dáme jim potom nějaká vaše jména. Tak, Natálka půjde vykoupat pajdička, tak super, protože je fakt už hodně špinavá Pajda. Tak, super, truper, náš kohout se tady čepejří, takže budu ráda, když mi do komentářů napíšete nějaká jména pro ty naše mazlíčky. Babička už spí, což je fajn, to je potřeba, protože budeme potom chodit na ty obkůzky. Tak, pojď pajdička vykoupat. Hezky ho tady vykoupej. Viděli jste ten buk, jak si ho dala za záda? Jako to bylo hustý třustý. No a potom až ho dokoupeš, tak kde to zase máme? Aha, ona to jídlo dala babička do obýváku, takže ho musíme uklidit. Až to dokoupeš, tak budeš dělat malba figury, klasická malba a velká klasická malba a já tady musím dát do ledničky, já tady musím šmankote, babičko, čaruj, dát do ledničky tady to naše jídlo, aby se nám to neskazilo. Tak, pajdík se tu otírá a Natálka jde malovat. Jseš nějaká skleslá, takže chvilku maluj a potom by si mohla jít spát. Tak, co nám maluješ? Tak, super truper. O nějakou krajinu, nebo co je to? Nějaký zvíře tam na louce, že ano? Co naše lama, naše Soňa, ještě spí, máme 143 simeleonů, sakryš pakryš, kdy už konečně koupíme tu krávu. Prostě nevím, nevím. Tak, babička spí, babí, budeš spát ještě dlouho, Pajda tady se chce pářit, tak jak to udělám, péče o mazlíčky, přímo na vodítko ne, přátelské, dát pamlsek, ne, ono to tu ještě není, že povzbudit, tak to by byla sranda, kdyby se nám povedly štěňata nebo koťata. Uvidíme, uvidíme. Tak, Natálko, už asi nech toho malování a půjdeš spát. Pojď spát. Poslední tah štětcem portrét bývalého umělce. Simka Natálie už je celkem unavená
z krajinek a drahých olejových maleb. Neměla by umění zanedbávat a přiznat si, že nemá v oblibě malování. Tak, dáme ano. Tak, a Natálka si jde lehnout a já počkám a stihnu to, než se babička zbudí. Babička nám už stává, pojď se převléknout, změnit oblečení a dneska by si mohla vzít tohle, super truper, tyhle šatky, babí, a uděláš ještě cíku, než vyrazíš, super, a dáš si zbytky a potom už vyrazíš. Tak, dej si cíku, Natálka spí, tak a než půjdem ještě, tak musíme Pajdička pustit ven, ale on teďka spí, tak možná až přijedem, tak pojď si ještě babí umejt ruky, dobře, tak super truper, hezky to namydli a pojď si vzít ještě zbytky a vyrazíme na ty obchůzky, jsem na to zvědavá. Tak, šupito, přesto tobě chutnají pořád ty fazole s párkem, tady dojídáš, dobře. Co naše lama Soňa furt spí a my máme noc, takže půjdeme v noci, kolik je hodin, 4:30. Dobře, tak se ještě babí vykoupeš, aby bylo aspoň už trochu ráno. Tak, Mikeš se nám tady protahuje, že ano. Tak babí, uklid si to, uklid, dobře. Babička je pořádná, babička si to po sobě vždycky takhle umeje a uklidí, že ano. Tak, pojď ještě rychle dát vykoupat. O, ona si prdla, fujky, fuj, viděli jste to? Naše babí si prdla. Tak, super truper, naše babí si prdla. Natálka spí, Pajdík tady spí taky na gauči a Mikeš se tady protahuje a Pajdinka se zbudila. O, a ona se chce pářit. Pajdinka se chce pářit. Babí tamto někde ta možnost. Musí se kryš pakryš být akce, ne, otevřít to, ne, péče, zvednout, dát povel vykonat potřebu venku, mu dáš, dobře, tak, vykoup se, o, jak se mají rádi ty naše mazlíčci, jak se mají rádi, o, tak, Pajdi, bohužel nemáš tady fenku, babí se koupe, o zahrádku by se mohla postarat, až se vrátíme z těch pochůzek. Tak, šupito, dupito, babí, dokoupej se už. Tak, ona si na sebe vzala teďka zase tohleto její oblečení, tak. A my půjdeme cestovat. O, tady ten trpaslík. Koukněte na něj, na toho trpaslíka, hustý, třustý, a ještě než bude den, tak si babička zašla tady do té hospůdky, do toho báru a objedná si šmoulinádu, tak a super truper, tak si to babí dopí a zatím se nám venku tak nějak trošičku rozjasní. Ještě tu nemáme žádný lidi a prší, jen se leje a my domů nepůjdeme. My musíme potkat někoho, ještě babí, když už seš to v báru, tak si objednej něco k jídlu. Hele, pojď se bavit s tímhle, přátelské představení, pojď. Tak, pojď se s ním bavit. Šmanko, to je zjev. Babička ještě tady se Simonem mluví o počasí a já myslím, že jsem to našla nabídnout vesnický balíček,
Tak pojď to zkusit. Pojď mu babí nabídnout, kam jdete. Halo. Pojď mu nabídnout vesnický balíček. Jestli není náhodou pro něj, co nám to píše. Já jen pokračujte ve hledání, protože ten balíček rozhodně není můj. Dobře, už máme den venku, už ještě nejsou stánky otevřený, tak zkusíš ještě tohle přátelské, zeptat se na práci, ne další možnosti, pojď nabídnout balíček. Tak s tímhle už nekecej, babí, prosím tě, a pojď nabídnout balíček tady tomu zjevovi, jak se jmenuješ, hochu. Antonín, pojď Antonínovi nabídnout, taky není jeho, ach jo, a babí bolí záda, máme aspoň den venku, kouknem, už se rozednívá, tak já půjdu tady na náměstí kouknout, bouknout, jestli už tady někdo chodí, a nebo ne, ještě nikdo, takže babí ještě chviličku, skejsni tady v té hospůdce, tam ten rytíř hustý, máme tu záchody, tak si prosím tě, babí, ještě jdi udělat cíku, použít, moje panno, tak pojď, babí, udělat cíku ještě a snad se nám rozední do té doby a snad se otevřou stánky. Tak, zase tam bude paní Muchozadková, že ano, tak, super truper, tak, hezky udělej cíku, co už máme den, ještě ne, ach jo, hustý třustý, tady nějaký běžec, běhá se sluchátkama, dobře, tak, babí, pojď si chviličku, obkukovat výlohy, než se nám rozední a už nám tady si být běhají, to je paní prodavačka, dobře, dobře, tak už jde tady do stánku a už se bude každou vteřinu, každou setinu otvírat stánek, už i paní Muchozadková jde do krámu, tak se na babu jednu podíváme, tak baba už otevřela stánek, dneska už tě nebudeme provokovat, dneska už ne, tak, ale my jsme se chtěli podívat, co tady prodáváš, jenom se kouknem, to by mě docela zajímalo, tak ty obkukuješ tady výlohy, tak obkukuj a pojď dneska míru milovně, se kouknout, co paní Muchozadková prodává. Tak, hezky si oběhneš náměstí, mě tu otravuje kotě šmankote. Tak, máš tady ananas, bazalka, nějaká vlna, brusinková marmeláda, těším se, až začneme zavařovat, to bysme mohli na to juknout, kutknout v další části, že ano, tak. Super, počkej, Muchozadka by mohla vědět, kdo chce ten balíček přátelské nabídnout pomoc s pochůzkama, ne. My potřebujeme zkusit jí nabídnout balíček, tak zkus to, třeba nás zase praští. Tak, ou, jako halo. Co si baba jedna myslí? Ne, dobrý, tentokrát nás nepraští. Aha, to je pro Muchozadkovou. Aha, tak jsme to asi splnili. Wow, simka Mary si právě zpřístupnila linkový vyšívací vzor. Tak, jednou z nejlepších věcí na životě bla bla bla, je ten pocit sounáležitosti, na kterém se všichni místní podílí. Děkuji, že jste za místními zašli a příště zase sestavte. Tak, super.
A počkej, my se tě zeptáme, teda Muchozadková, co potřebuješ udělat za pochůzky. Ještě, tak balík jsme jí doručili, mise splněná, novinková výsadba, jak se daří vaší zahradě, máte zahradu, že ano, neustále pořizují nové rostliny, takže dohodnuto, pomůžete mi, odměny semínkám, přerostlé plodiny, hnojivo, šance získat bobuli nebo houbu k zasazení. Další turista k ničemu. Bereme to, bereme. Super, truper, máme další pochůzku, což je fajn. A co musíme udělat? Sklidit domácí salát. Aha, takže až sklidíme salát, tak to splníme dobře. Tak, babi, tímto si splnila v této části ty naše pochůzky. Takže, počkat, my můžeme jít tudyhle, dobře. Super, babi, takže už pojď domů. Tak, super, jsem spokojená maximálně. Co si jsme o něco pokročili. Ukázali jsme si, jak vypadají ty obkůzky. Pochůzky, obkůzky, to je fuk, to je šumák. Že ano, tak babí jde domů, bezva práce pana plátce, babí je doma a bude se podívat na naší zahrádku, vytrhnout rostlinu. Ne, tady můžeme taky nic a tady taky nic, koupit hnojivo na přerostlou úrodu, bazalkové vitální hnojivo, bezstarostné hnojivo, stojí 20, takže si vezmeme 2. Hnojit úrodu, super. Hnojit úrodu, ještě jedno musíme koupit. Ještě jedno, pojď babí, koupit ještě jedno hnojivo a hnojit úrodu. Kde seš babí, kde seš? Jo, už jde po skodoch, po zvukoch, poznávat po skodě. Tak, pojď nám to tady hezky pohnojit. Dobře, dobře, tak pohnoj nám to. Super, trupr. A potom by si mohla jít něco vyšívat. Vyšívat podle vzorů. Můžeš vyšívat příroda. Budeš vyšívat velký kruh. Tak, a co dělá Natálie, prosím tě, obleč se, tady nahatá takhle, prostě, no ne, nahatá, vemeš si na sebe tohle, šup, vypni televizi, prosím tě, a půjdeš už za naší lamičkou Soňou, pojď jí umejt, budeš s ní povídat chviličku, potom nakrmíš Soňu, socializovat se, lásky plně obejmout a potom vyprávět vtipy bys mohla, tak hezký tady umej, o venku nám stále prší, ach jo, o jak bučí, mručí. To je úžasný, tak Natálie nám jí hezky meje, což je fajn. Tady máme naše slepičky, k nám vůbec nechodí králíčci, jak je to možný. Prostě až budeme mít penízky, tak chci si pořídit ten ptačí kmen a ten kmen pro králíčky prostě. Tak hezký tu nakrm, jo a víš, co bys mohla? Taky rozházet krmivo tady našim slepičkám a vyčistit kurník a pozbírat vajíčka. Super truper a já se tím pádem kouknu, co máš inventáři. Ještě si na plopsi nic neprodala, tak prodáš takhle vajíčka, šupito, dupito, vajíčka za 20, super. Vitální hnojivo, co to u tebe tady dělá, tohle bys mohla dát babičce, super,
Tak, víš co, prodej to takhle, ty tvoje obrázky, protože každý si meleon dobrý, že ano. Tak a pokračuj dále tady s naší Soňou. Takže, jak už jsem řekla, napište mi do komentářů, jak bych měla pojmenovat ty naše slepice a kuřata. A já je pojmenuju, vyberu nějaký jména, jinak děkuju moc, že mi píšete tak hezké komentáře, moc si toho vážím. Tak, jdi to vyhodit, co dělá babí, babí už nám tady vyšívá, ukaž nějaký ovoce, nebo co je to, to vypadá jako lilek. A Mikeš tady u babičky, dobře, tak. Natálko, co děláš teď? Mohla by si ještě probírat metody s kohoutem. Tak, kurník máme čistý, což je fajn, probírej metody a mohla by si potom socializovat se a lásky plně obejmout kohouta. Tak, vem si ho hezky, to je roztomiloučky, koukněte, jak se s tím Natálka mazlí, super na ty a půjdeš malovat, půjdeš si dát ještě napřed udělat cíku a půjdeš si dát zbytky, uděláš cíku, super a moje panno, dáš si nějaký zbytky, tak, šup. Super truper, uděláš týku a dáš si nějaký zbytky a babička vyšívá, což je fajn, zahrádka nám nějak neroste, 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 vytrhnout rostlinu, ne, tady co, taky nic, možná ještě pár dní a bude to vyrostlý, super truper. Tak, zase fazole s párkem, kolik jich tam ještě máte, ty jdeš jíst za babičkou, jo? Babi, babi, já jsem přišla za tebou, protože se potřebuju o něčem poradit. Dobře, holčičko, povídej, já tady zatím prodám něco z inventáře. Tak, babička, proč tady má tohle? To nechápu. Babi, tohleto by si mohla prostě uklidit. A máš tady... Ne, tohle nechci prodat, to ne, to ne. Máš tady to vyšívání, že ho prodáme za 158, nějaký bobulky prodáme, ty palčáky taky a hnojivo ti nechám, součástka vo pro vylepšení, to bychom mohli dát Natálce, tohleto, super truper, tak, půjde to vylepšit, zkusíme to vylepšit, ne, připravit žertík na toaletě, ne, to nebudeme dělat, to až budeme mít nějaký děti, že ano, tak, co ona udělala ten žertík, hustý třustý, tak babí, to se máš na co těšit, tedy to se máš na co těšit, co dělá, pajda tu leží, dobře, babí, ty by si mohla, co, ty bys mohla, prosím tě, jít koukat na telku, půjdeš si, aha, tak ještě uklidíš tohle, odneseš, super, potom sednout si a dívat se na film, dívat se na třeba Puntovou cestu domů, nebo jsi babička, takže máš ráda pohádky a Natálko, ty bys mohla tady zahodit malbu, ne, ty bys mohla pokračovat ve velká malba, pojď, super, tak babí, koukej na telku, Natálka maluje, což je fajn, tak babí, co se nám tady děje, hrajou si tu s pejskem,
Punťa tady sedí u jídla. Super. Tak kočka s pejskem, dobře, dobře, tak bedlivě to sleduj, babí, bedlivě to sleduj. Natálka maluje, o, to vypadá hezky. Maluje nějakou kočičku a pejska. Tak maluj, maluj. Tak co dělají naše zvířata? Černá slípka, plivník. Tak, labička, sodička, nám tady papá, takže mi opravdu do komentářů napište názvy pro naše slepice. Já bych potřebovala zjistit, svolat potující, rozházet, přivolat kuřata, kolik jich máme. No prostě raz, dva, tři, čtyři, pět a myslím, že dvě kuřata. Takže minimálně tři jména mi napište a já vyberu a v příští části si pojmenujeme ty slepice. Kohout tady vesele skáče, tak babí, koukej na telku, dobře, a mohla by si potom babí jít spát, šup, co Natálka už domalovala. Tak, prodat sběrateli, šup, už se nám písky pomalu zvedají, tak půjdeš spát, dobře, dobře, a babí, ty taky půjdeš spát, super truper, tak, super truper, mně se líbí ta babička košilka, ta je úžasná, ta je úžasná, babí, půjde na záchod babí, tak pojď použít, nebo Natálie tam na tebe připravila takovej žertík, tak si na to počkáme, pojď babí, pojď, tak, o, nic to neudělalo, ale kouřilo to fialově, takže já nevím. Já vůbec nevím, jestli to něco... Jo, teď je nám tu záchod, hustý, opravit, babí, oprav to. Zhlehka, uklidit a potom to spláchneš. Fuj ty mouchy, fuj, tak, babí, oprav to a prostě ty mouchy, fujky, fuj. Co dělá ta Natálie naše... Já ti říkala, že máš jít spát. Pojď, šupky, dubky, spát. Tak, babí to opravila a teďka to ještě tady umije, venku nám prší. Tak, hezky opravuj, fuj ty mouchy, koukněte na ně takhle zblízka, na ty mouchy, blé. Bych nechtěla, aby lítalo ze záchodu. Venku máme zase tmu, zase tmu, zase večer a naše holky prostě... Nespí, co je to tady, babí, co je to tady, co je to tady, babí, co to je, vyhodit, zkontrolovat množství prachu, jako to si máme pořídit ten vysavač, zatím na něj nemáme peníze, tak to vyhodíš, to vlastně je z těch vysavačů, že ano, tak, hezky to tady... Do úprav, tak já si tě tu zrychlím, doupravuj to, šupito, dupito, máme to dopito kolu, tak hezky tady umej záchod, fujky fuj, já potřebuju ještě babí, aby si nám to tam vyhodila, tak super, záchod hotový, tak teďka nám to tady vyhoď do koše. Bezva práce, pada pláce a půjdeš spát. Babí, pojď spát. Babí, pojď spát. Tak, pojď spát, dobře, dobře. Lidi, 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 budu tedy moc ráda, když vyberete jména pro naše slepice a kohouta. Myslím, že natáčím už docela dlouho. Žmagmagví, žmagmagví, žmagmagví. Budu strašně moc ráda,
když mi napíšete nějaký pidi, midi, midi, pidi komentář, když mi dáte like a nebo odběr, přeju vám moc hezký den nebo večer podle toho, kdy na to koukáte, mějte se moc fajn a ahoj!